14 dní budou vaše vlasy pevnější díky balzámu Pantene. Balzám Pantene Pro V se složením Amino S pomáhá rovnoměrněji vyživovat vaše vlasy od kořínku až po konečky a zanechává je viditelně pevné už v průběhu 14 dnů. Cítíte se výjimečně na 14 dní. S Pantene. Pevné vlasy, s kterými zazáříte. Pantene je nyní součástí kolekce Aqua. Zakoupení jakéhokoliv označeného výrobku poskytnete dítěti v Africe čistou pitnou vodu na 1 týden. Pro krásnější svět. Naše jednička v Brně. Kopřenice. Je to jednička. Jednička v Ústí. Jednička v Olomouci. Tento týden jsme pro vás ve všech více než 300 prodejnách Penny připravili mimořádnou slevu až 20% na vybrané výrobky Henkel. Penny, moje jednička. Promiňte dámy, to se vzájemně obarvilo, nebo je to výgledné? Právě proto používám Woolite Color Protection. Chrání 3krát. Před obarvením, zblednutím barev i ztrátou tvaru. No, teď vypadáte obě skvěle. Tak jen tak dál. Neriskujte. Spolehejte na Woolite. Woolite je to také na tmavé prádlo nebo na všechny textilie. A teď kup Woolite, pošli SMS a oblékni se ryze od hlavy až k patě. Všechno jasné? Také jídlo za pochod. Vteřiny sláme. Ale ne, já zrovna teď. Ještě, že mám kalisko. Můj boží. Stále dokonalá. Užívejte si hladké podpaží déle než jste zvykla. Nivea Double Effect. Pro méně časté holení a spolehlivou ochranu po celý den. Jednička na trhu přináší novou letní vůni White Senses. Vyzkoušejte ji, protože krása je osvobozující. U mě doma se stále nesedí. Přátel a dětí, ale teď mám opravdu pohodu. Nova uvádí